Dobrý den, dámy a pánové. Vítám prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana. Vítám také manželku prezidenta republiky, paní Ivanu Zemanovou, dceru pana prezidenta Kateřinu Zemanovou a členy týmu pana prezidenta. Vítejte, dámy a pánové. Dámy a pánové, ze všeho nejdříve mě dovolte, abych předal květiny své milované ženě. A překvapení dnešního dne své neméně milované dceři.